Tak Luka, hádej, kdo jsem, hádej, no hádej. Ale nevím. Nevíš, nevím. Přesně tak, přátelé. Jsem matlal s tím deštníkem, určitě ne. Přátelé a kamarádi, po hodně dlouhé době jsme se vrátili k hádej, kdo jsem v GTA 4. Pro ty, kteří by nevěděli, oč se vlastně jedná, tak si vždycky stanovíme nějaké místo, ve kterém se budeme moci pohybovat. Já vám ho hnedka ukážu. To místo je vlastně tady tohlensto, takovýhle, takhle jak kroužím, to znamená tato silnice a ty dvě odbočky, takže v tom se tady můžeme pohybovat. Zvolili jsme si nějaké postavy, které neznáme, postavy toho druhého, které neznáme. Hrajeme na gamepadu, to znamená, že po malinkým poposunutím analogové páčky můžete chodit, to znamená, že hned neběháte, a za úkol máme vlastně najít toho druhýho a zabít ho. Já věřím, že to může být sranda, může to být napínavý. Nás to bavilo, když jsme to hrávali. Myslím, že jsme natočili 3 díly plus jeden do vánočního speciálu. A je na čase se do toho po roce a malém kousku vrátit. Souhlasíš? Souhlasím, souhlasím. Nevím, jestli jsi řekl, máme teda skrytý jak radar, což asi vidíte. A máme vlastně skrytý... Vlastně všechno, aby jsme se neviděli vůbec. Přesně tak, máme skrytý úplně všechno, to znamená, že neuvidíme jména, neuvidíme tečky, neuvidíme vlastně nic. Ty tečky jsme si skryli takovým speciálním modem, který vám dám samozřejmě k dispozici, kdybyste si to s kamarádem chtěli zahrát. Pokud nemáte kamarády, tak vám bohužel neporadím. ale to se prostě stává, no. Samozřejmě, úkol vlastně je být co možná nejvíc nenápadnej. Jo, já se prostě jdem na to, jo, jdem na to, já tady prostě už chodím. Já se tak na... jako doufám, že tady budou tak nějaký lidi bez deštníku, protože zatím všichni mají deštník tady. Tak víš co, chumelenica, to je chumelenica prostě... jako blázen, jo, kdo to má, jako, bude to asi pěkný, jo. Snad to bude díl na aspoň 10 minut, protože ono, je to hodně nevyspytatelná věc, tohlensto, jo, jako může se to stát, že prostě se uvidíme během prvních 5 minut a je to konec. Samozřejmě, můžeme brát zbraně a všechno takovéhle, co nám pomůže v tom zneškodnit toho našeho nekamaráda, to znamená Luka, ale... Já se musím rozhlížet taky. Klidně, jo, jinak Lukáši, můžeme normálně mezi ty baráky, jo, chodit. Jo, takže... Já jsem teďka právě taky jenom koukám na tu mapu, abych věděl jako kde jsem a vlastně kam to vede, jestli to vede někam vůbec. Aha. Je to taková trošku schovka, na kterou jste zvyklí z Red Dead Online a něco malinko ještě jiného k tomu, vlastně to, že vlastně nechceme být viděni vůbec. Tak já přemýšlím jako jestli... Já to budu teda brát v tom stylu, že je to malinko i ta schovka, takže já tady jako... Jsem teď hodně nápadnej, ale zase věřím, že mi to zajistí třeba výhru. Oh, ježišmarja. OK. Tak, fajn. Samozřejmě, musí si vypnout zbraně, nebo respektive zandat zbraně, aby jsme nebyli hnedka nápadný, protože když tady chodí nějaký divný týpek se zbraní, nebo typka se zbraní, tak je to potom úplně jasný. A na tvoji otázku, ano, viděl jsem tady někoho teďko bez dešníku, takže jsou tady. Jo, no, tak taci. Běží nějaká šílená děva. Šílená děv. A. Tak, dobře. Ono sněží, pomoc. Ježišmarja. Já se tavím. Tavím se jak Sněhulda. Tak, OK, tak. Sněhulda kůda. Lepší než něco jiného na kůl. No, třeba kůře. Kulihrachna. Kulihrachna? OK, fajn. Tak jo, tak... Jinak je to docela zajímavé místo, je menší teda než Central Park, který jsme navštívili posledně před tím rokem, takže asi to nalezení bude rychlejší, ale uvidíme. Já jsem třeba nepotkal jako ještě zbraň žádnou. Žádnou zbraň si nepotkal, jo? No tak to nevadí, to nevadí, Luko. O to líp se budeš zabíjet. Nepotřebuje zbraň. A tak ale, pistoli máme, každej. Přesně tak, pistoli máme, někdo má i... M4 třeba. Takhle. Soutací. Takže soutací. Prostě. Kteří se mají prostě dobře, no. Kteří se nebojí. Kteří se nebojí. Luko, třeba by se směl začít bát? Proč? Já nevím. Já? Ne. Já to ne. Říká, kdo se bojí. Ono je víc verzí. Nesmí do Liberty City?
nesmí jít do lesa. Známe i jinou verzi, že? Já neznám. Nesmí kam? Já neznám jenom do Liberty City. Chceš to říct? No jasně, řekni mi to. Tak, taky se říká, kdo se bojí, sere v síni. Aha, tak to jsem neznal třeba asi. Tak už to znáš. Ajajaj. A bojíš se? Ajajaj, respektive teda, kadíš v síni. Já nekadím. Ne, nikdy. Tam má někdo telefon. Ty jsi jako Kim Jong-un, že jo? Ten taky jo, nemá buttholu. Kim John. Kimův Honza John. Kimův Honza. Kimův Honza Honza. Luko, můžu ti něco říct? Aha. Já jsem tě zahlíd. Určitě? Jo, jo, určitě. Ale byl jsi daleko, takže já jsem vlastně neviděl tu tvoji postavu. To mi trochu děsí. Šš, opatrně, potichoučku, to bude dobrý, přátelé. Se mi jako dost ztratil, no, jakože. Jsem tě byl na stopě, zdáli, teda samozřejmě. Na stopě zdáli se ti to? Vzdálí se mi to? Zdáli jsem ti, byl dáli? Tak ty jsi mě viděl, jo, ty zmetky. Jo. Docela dlouho jsem tě jako pozoroval, ale z hrozný dálky, takže jsem viděl, že máš postavu. To bylo jediné, co jsem viděl. To jsem pak rád teda. No. Kde pak je ten šupáček? Šupáček šupavej. Lepší než... Tak se jmenuje plišový králík mýho králíka. Se jmenuje šukáček. Aha, jasně, bezvený. Šupáček šupavej. Já se trošku bojím, jak vůbec jít, jako. Ne, neboj se. To bude v pořádku, Lukáši, klidně běž. Jo. Běž rychle. Tak viděl jsem tě a dost dlouho jsem tě... Nahlas? Kolik je hodin vlastně? Hele, bude půlnoc, Lukáši. To bude dobrý. Bezva. Třeba se dožiješ? Třeba se dožijem rozednívání. Viděl jsem tě a dost dlouho jsem tě pozoroval. To mi stačí, jako, být vyděšený. Všichni, že tak prd vidět celá. Vyděšený, Luko, to je přesně to, co jsem chtěl. Třeba jsem tě neviděl, třeba jsem kecal. Nech to, nic neříkej. Ale choď si, nemluv. Chodím. Já tady teďko právě sleduju tvý stopy ve sněhu. Jo, jasně, vole, jasně. Vážně nebo kecáš? Vážně, Luko, vážně. Fakt se to dá vystupovat? Jo, víš, že se dá vystupovat. Kde jsme říkali? Jo, vlastně v Red Dead, že jo, se dá teoreticky vlastně vystupovat podle těch. Jsem tady jako vymýšlel. Je! Kdyby jsi udělal nic. Montáka, tak jsem to já. Ne, všechno se mi daří. Nebo spadnu člověk ze střechy, to budu brát jako ani věc. Cože budeš brát, jako co? Kdyby spadl člověk ze střechy třeba nějaký. Tak to je úplně běžný, že jo? Jo, nečo. S dešníkem. Ideálně. Nehody, že jo. Jak se skrčíš? Ty brdě. To nevím. Já už vím, zmášneš analog. Levej. To jsem potřeba zjistit, děkuju. Jo, v pohodě. Ano. Já jsem si zkoušel, tak vím, že akorát jedničkou, samozřejmě, protože, jak jsi říkal, hrajeme to na gamepadu, tak ses jako přikrčil, jako byl tak jako skryl, skoval. Jo, jasně, prostě krytí. Tady jako se skryt zatím nedá, ale skrčit se to jsem potřeboval. Hej, ty ses mi ale úplně, ale na dobro ztratil, tyjo. Jo, ještě ne. Přátelé, řekli jsme si, že nebudeme brát vozidla, protože v těch bychom se tady jako nikdy asi nenašli. Pokud by to řídil Luke, který jako vždycky v GTAčku San Andreas, když ke mně přišel a hráli jsme to a on říkal, je, tak já budu jezdit podle pravidel. Takže toho bych nikdy nenašel, takže jsem věděl, že tady bych prohrál, tak jsem řekl, že auta jako ne. Ty vole, ty ses mi fakt úplně ztratil. To je dobře. Já jsem to měl možná zkusit jako tě zabít, ale i když by to video mělo 4 minuty, no, tak to by nebylo vhodný. Nic. Trochu to natáhnem. Jo, já ležím. Ne, ale jsem v pohodě, jo. Proč ležíš? No jen tak. Proč se děláš? Nemůže, nebo co? Je normální? Jo. Jako ležet, normální? Jsem ležerní člověk, no, tak co? ležovina. A takhle v noci je tady teda dost málo lidí. Aha. Ty mě vidíš, že jo, někde? Ano, ne.
Ne, vůbec, ne. Puf, a mamí, vole. Oj, stuta, hoj. Kurník. Luko. Ano. Luko. Pojď ke mně. Pojď ke mně. Jo, vado, vole, kde seš? Pa-para-para. Kurník, tyjo, to je ta hrozný, že... Něco mě napadá. Co tě napadá? No nic, takhle. Jsem hodil do rýmu, tak... Jo, takhle, aha. Tak to jo. No, proč jsi, jak se střílí, vole? Utíkej! Jo! Přátelé, kamarádi, těch 10 minut to skoro asi možná i mělo. Já už jsem tě viděl a sledoval jsem tě a nevím, jak jsi zašel. Říkal jsem si, ty vole, kam zmizel a neuvidím plot. A jenom z té hlava, ale to bylo černý prostě, to bylo jak cool. A já říkám, tak jsem se radši zastavil, jak jsem začal smát. Říkám, tak to je v pytli. Přátelé, kamarádi, bylo to rychlý, napínavý a přesně takovýhle má být hádej, kdo jsem. Pokud se vám to líbilo, my si to samozřejmě zahrajeme i příště, třeba v tom velkém Central Parku a budeme se těšit jak u dalších videí z GTAčka, tak u jiných běžných videí. Za mě se loučím, děkuju vám za sledování a budu se těšit příště.